Saturn, ahoj. Víte, že Saturn je, jeho řeckým protějškem je Kronos? A víte, že otcem Saturna byl Uranos? A víte, že Saturn ve vašem horoskopu udělá okruh všemi znameními co 29,5 let? A víte, že Saturn vás učí zvládat energie už u všech znamení? Víte, že tam, kde máte postavený Saturn, to je informace, jaké oblasti nezvládli vaši předkové. A víte, že tam, kde máte Saturn, tak to je téma, které v životě budete řešit jako téma, na které budete muset zaměřit svou pozornost, protože ten Saturn přinese nějaké zkoušky. A víte, že je důležité pozorovat Saturna a jeho transity? A víte, že tam, kde máte Saturn, že se sice říká, že tam je oblast vašeho omezení, ale tam není oblast vašeho omezení. Tam je oblast, na kterou se máte intenzivně zaměřit a kterou máte intenzivně zpracovat, protože omezuje vás pouze to, když něco neřešíte. Saturn je poslední planeta naší soustavy, která je viditelná pouhým okem. A vy, když se naučíte se svým Saturnem pracovat, když se naučíte svého Saturna chápat, a nejenom svého, ale také Saturna transitního, tak se stanete velmi chytří. Protože když jste kámoši se Saturnem, tak je to super. On s vámi spolupracuje. Když se mu ale bráníte, tak on vám přináší zkoušky, které musíte řešit. Ahoj!